kam jsme se to dostali? Na Warwick. Warwick hrad. Od hradu uličkami na katedrálu. A představte si, že v této katedráli měli český připravený prospekt nebo průvodce. A nejen to, dokonce zde byla i kavárna. Zadarmo jste dostali kávu či čaj? Ano. Tak jsem si nechal taky říct, ale podíval jsem se hlavně to, co zde bylo, možnost v katedrále spatřit. Tohle je náhrobek a ten prý zde straší jeden z těch čepů. Ale zase se zde nesmělo filmovat, proto od pasu a jen tak, jak se říká, jak se hodí čočka, tak jsem to zmačknul, ale přeci nějaký ten snímek mám. Tak ještě jednou. Warwick, katedrála, tohle je zase dům pro vysloužilce, něco jako pečovatelský dům pro důchodce. A z Warwicku na další den do Oxfordu. Tak když jsme viděli Cambridge, takže univerzitní Oxford, no tak to jsme také nemohli vynechat. A zase, co jen zde bylo? Kolejích Edmundova, Královská, kolej svatého Petra a Pavla, Trinity kolej, knihovna, na kterou se díváme, další a další, ale to je zbytečné jmenovat. Pojďte se podívat se mnou na tu architekturu, na ty stavby a prostě na ten Oxford a na koleje, který Oxford dělají nebo činí Oxfordem. Takhle jsem procházel a díval jsem se, a pojďte se rikši, to zase studenti takhle vozejí turisty a přivydělávají si těm svým studium, aby neměli tak vysoko do žlabu, protože studenti zřejmě v každém státě ekonomicky na tom nejsou tak úplně nejlepší. No, vidíte? Edmund. Ženská, dámská kolej. A Královská kolej je jedna z nejstarších kolejí. A ještě připomenu také, že bohužel v tento den bylo mnoho kolejí zavřeno. Teď nevím, jestli to zrovna byla sobota. Nebylo možnost vejít do všech kolejích, ale nebylo by ani možno všechny koleje spatřit. Měl jsem nejen já, ale i ostatní dělat jenom co s časem, abychom mohli projít kolem těchto kolejích, zajít někde na ty dvory, natož chodit dovnitř. Prosím. Kolej a zavřeno. Jenom se půjdeme podívat na výbor, městský úřad, můžeme se podívat na muzeum, také na poštu,
jak říkám, přes plot, přes mříže na katedrálu. A z Oxfordu pak odjezd, no a kam? Windsor, obrovský hrad, patřící do dneska královskému rodu v Anglii. Alžbětě byla možná prohlídka, ale bez kamery. Takže nemohu vám ukázat, co bylo vevnitř, ale řeknu vám, že takové bohatství, tolik zbraní, gobelínů a obrazu, neviděl jsem to. A nejen já, všichni jsme se shodli, že má právo být tedy bohatá královská rodina. Tohle je kaple svatého Jiří. Nesmělo se zde filmovat, ale přece jen od boku zase pár snímků. Nejstarší malba. Tady přece jenom na chodbě už jsem si dovolil trošku zašvenkovat. A dolů, tak tohle jsem mohl nafilmovat, zachytit výměnu stráží. Podívejte se, královská armáda. Ten ale křičí, co? No, lidé se smějí, ale oni to vedou vážně. No a přichází, pojďte se, prohlídka, jestli je všechno upraveno na svém místě. Výměna provedena, odchod, ale my hlavně můžeme také už odejít z Windsoru, z hradu a pokračovat. Pak už parník, trajekt správně a cesta domů. Tak, jsem byl na britských ostrovech. Thank you.